Ahoj, opět se vám hlásí Gelvin Mekatorka. A doktor Z? A ještě jsme tak nějak nepřišli na to, jakým hlasem budu mluvit. I když zatím tohle je můj favorit. Já mám takový pocit, že s ním mluvil i Nevin a teď jsem z nějakého důvodu vyjel nahoru a tady nic není. Tak jdeme zase dolů. No. Pokračujeme v našem levelení ve WoWku. Tady máme nový quest. Nebo respektive už splněný quest. A je to u Alamara Grima. Arkán kazí pouze ty, kteří jsou slabí. Pokračuj ve svém tréninku, nebo tě potká podobný osud. Takže ty jsi další z těch, které zachránil Nevin, ne? Spíš bych řekl, že jsi to byl ty, kdo ho zachránil tam dole před trogy. Zakoktal se, když zmiňoval mé jméno? Má totiž zdravý respekt vůči démonickým silám, s nimiž se dokážeme spojit. Nevím, jestli si pamatuješ Mekatorka. Nevin mi říkal, že ztráta paměti je celkem běžná u těch, kteří přežili v Gnome Reganu. Mekatork, nebo spíše High Tinker Mekatork, je vůdce všech gnomů. Už se stalo zvykem, že se osobně setkává se všemi přeživšími. Měl by se mu jít představit. Bude společně se svou válečnou radou pod stanem uprostřed města. Right. Vůbec mě nepřekvapuje, že Varlok jako ty se probojoval z Gnome Reganu. Jen pár lidí totiž dokáže pochopit síly, kterými vládneme. Jak budeš sílit? Začneš slyšet démonické hlasy odhalující tajemství a nová kouzla. Chci, aby si šel a nabral ještě nějaké zkušenosti. A jakmile se naučíš něco nového, ukaž mi to. Tak jo, půjdeme se představit našemu hlavnímu šéfovi. Ten je tamhle. High Tinker Mekatork. Ten je pořádně opancéřovaný teda. Všude samý ozubený kolečka. Frajerský brýle. Štít, palcát, to je masakra teda ten palcát. Tak co pro nás máš? Co pro nás máš? Rád tě poznávám, Gelvine. Asi už jsi slyšel, ostatní mluví to operací Gnome Regan. Povím ti o tom, co se stalo. A proč jsme opustili trpasličí město Ironforge? Trpaslíci z Ironforge nás laskavě přijali, když začala invaze trogů a radiace nás poprvé donutila opustit Gnome Regan. Ale ani laskavost přátel nepotlačí touhu po domově. Vyslal jsem volání všem statečným gnomům a členům aliance, aby nám pomohli znovu získat kontrolu nad Gnome Reganem a navždy porazit uchvatitele Termaplaga. Nedokázali jsme dosáhnout všeho, co si operace Gnome Regan kladla za cíl, ale Termaplak je na útěku a my jsme blíže domů, než kdykoliv předtím. We assembled a mighty force and defeated Thermaplug's servants, fighting our way into the city. But the usurper Thermaplug had one last trick up his sleeve. Tak zdá se, že budeme dobývat město zpátky. Že dali dohromady silnou armádu a Thermaplug ale má nějaký eso v rukávu. Kde jsou Thermaplugovy obranné síly? Activate Ultimate Interaction System. Sakra. Dezintegrovat všechny. Stopás. Je to plně funkční irradiator. Pozor. Hotovost. Máte 10 minut
na dosažení minimální bezpečné vzdálenosti. 10 minut, dostatek času na dosáhnutí této vzdálenosti. A je, to bude jak z epizody MacGyveru. 10 minut. Deset sekund, dobrý. A rychle pryč. No tak když mají teleport, vypadá ráda, ne? We were forced to retreat. Thermoplug continues to hide behind the radiation, sending his crony Crushcog to harass us here on the surface. Jo, tak zdá se, že uprchli, ale Thermoplug stále posílá své jednotky, aby je tady obtěžovali na povrchu. I teď se pouze týmy Safe odváží vydat hluboko do města hledat přeživší. Mezitím Thermoplug poslal jednoho ze svých poskoků Crushcoga, aby odvedl naši pozornost a on tak získal čas se opevnit. Budeme potřebovat všechny zbraně, vynálezy a vojáky, které budeme moci získat, abychom porazili razlo Crushcoga a jeho poskoky. Na severovýchodě najdeš inženýra Grindsparka, jednoho z těch brilantních mladých gnomských mozků. Už tři prototypy neměl žádnou explozi, ale dost vychlouvání. Inženýr Grindspark pracuje na botu, který, jak říká, pomůže vyčistit zamořené letiště. Měl by ses mu představit a zjistit, jestli nepotřebuje pomoc s testováním. Tak jo, jdeme hledat inženýra, jakže se to jmenoval, Grindsparka. Ale ještě předtím, tady máme jeden hotový quest, tak rychle za ním. Uvidíme, jak to s těma překladama půjde tentokrát, protože to dělám až po nahrání, tak jsem se zvědavý, jestli to bude vůbec fungovat, nebo ne. V případě to pak zkusím znova vymyslet a když tak to úplně nějak zabalím. Takže sám Mechatork slyšel o mém malém projektu. Skvěle! Skoro jsem dokončil svůj poslední prototyp. Ale možná bys mi mohl pomoct získat pár posledních součástek. Je zde prostě příliš mnoho práce a příliš málo gnomů, kteří by byli schopni pomoct. Hightinker mě požádal, abych přeměnil některé naše staré boty a součástky z operace Gnomebrigen. Doufám, že nová řada multibotů bude brzy hotová k testování v poli. A nepředpokládám, že bys chtěl čas mi pomoct, nebo snad ano, po okolí jsou poházené různé součástky. Přines cokoliv, co najdeš, nikdy nevíš, co by se mohlo hodit. Tak jo, budeme sbírat odpad. Se z nás tady stali popeláři. Ale tady vypadá, že nějaká ošetřovna. Gnomové se zotavují z radiace a z útoků podlých trogů a dalších potvor. Takže musíme rychle nasbírat všechny možné součástky, aby tady Grindspark mohl dát dohromady nový stroje. Tak, 4. Tady pátý. Jo. Kde mám všechny věci? Ach jo, já jsem si všechny věci poslal to zase zpátky na prísta. Já jsem si říkal, že se to dělal ze začátku zkontrolovat. No nic, tak chvilku budeme bez... Ty jsou úžasný, tak schválně se dáme dohromady. Neotestoval bys mi prototyp, až budu hotový? Jakmile bude tenhle multibot hotový, pomůže nám to v celé řadě věcí, které jsou nepříjemné nebo pro gnomy příliš nebezpečné. Poté, co Thermoplug odpálil svůj irradiátor na konci operace Gnomebrigen, toxické mraky a bahno se začalo objevovat po starém letišti jižně od města. Jestli to nedostaneme pod kontrolu, mohlo by se to rozšířit po celém našem území. Vezmi si sebou multibota a uzavřete gejzíry v zelených jezírkách na zamořeném letišti. Tvůj bot by už měl být připraven. No, tak chvilku budeme asi bez nějakého vybavení. Ale další tady quest, ty bláho, ty se nám to zase naskládá. Většina z nás viděla ty vyšinuté a nemocné gnomy, kteří byli vystaveni jedům a radiaci v Gnomebrigenu. Nakonec se jejich stav zhorší natolik, že se z nich stanou bezduché, neškodné kaluže bahna. Můj výzkum naznačuje,
že bychom měli být schopni tento stav zvrátit. Běž na jich k zamořenému letišti, podrob si to toxické bahno, o kterém jsem ti říkal, a přines zpět pozůstalosti k domu. No, tak tohle z toho by nám mělo zase chvilku vydržet, prostě. Hezká mapka. Co to bouchlo? Co? Že musíš něco změřit? Nemusíš nic změřit, to nebylo na mě, to bylo asi na někoho jinýho. Nevadí, půjdeme dál. Takže, jasně, tohle je ten level 3. A to je tady, to mám trénovat jako... Ne, to je blbost. Practice casting corruption. Já jsem dostal corruption? Dostal jsem corruption. Co mě, že jsem nedostal corruption? Ne, první úkolem je dosáhnout levelu 3, pak dostanu corruption a pak to budu trénovat, jasně. Hele, nazdar. Pojeme prvé, ale teda asi na to letiště. A vyčistíme ty toxický gejzíry. Ty, vozí ty rachejtle. Takže tyhle ty parchanty musíme zabíjet. Kaha. Akorát se mi trošku tady porouchala. Tak, si to musíme trošku upravit. Výborně. A zdar. Tak. Tady. Ty bláho, takovou pušku bych chtěl teda. Za Huntera. To je hustý. Nějakého dalšího, co to je za chudák, který šváb, nějaký velký šváb. Taky byl vystavený radiaci, že jo, tak ještě aby nebyl, co to je za koníka. Tohle je koník za 20 euro, nebo 25, 20 myslím, že. On v tom má tu helmu, anebo tam má celýho gnóma? Jsme level 3, dostali jsme corruption, takže ho tam pak můžeme trénovat, tak to je fajn. Takže dáme corruption a shadow bolt. Corruption je dotka, tak ho to bude ničit, zatímco budeme kouzet ty ostatní věci. No jo, tak šup, kouzli to. No, na příští díl si budu muset, teďka to dělat nebudu, až příští díl si pošlu ty věci. Přeje pendlu mezi prístem. Prístkou a tímhle varlokem, protože prístku mám teďka na 40. levelu a chci si dát na 60. vzhledem k tomu, že jsem si pořídil už ten nový datadisk Warlords of Draenor, kde mám ten boost na 90. level. Boostnout si to můžete snad od kterýhokoliv levelu, teda minimálně snad 10. Ovšem je tam ta věc, že když budete mít 60. a vyšší level, tak vám to boostne i profese, takže je pak budu mít na 600, na skill 600, všechno. Takže to jsem si říkal, že se docela jako vyplatí. A vzhledem k tomu, že mám tu prístku, měl jsem 37, teďka už 40, jsem trošku leveloval. Tak jsem říkal, proč ne, dám si ji na 60 a pak si to boostnu na to využiju ten boost, no. Protože v podstatě jakoby nic jiného tam nemám. Co bych si tak nějak rád boostnul, no. Nevím, co jiného. Je mi zbytečný boostovat, jako mám tam postavy na 82, 83 a 4. Tak jako si mi přijde zbytečný zase to dávat na tu 90. Jsem chtěl takhle něco. Silverleaf, to má novou tu. To má nové textury. Si pamatuju ty starý hnusný. Ono ne, že by to byl nějaký zázrak, ale je to nový. Právě mi přijde zbytečný dávat ty 80, ty 4. Na 90. level, to spíš něco nižšího, jenže nejvyšší z těch nižších je
paladinka, jsem jí babi, to je na 54. levelu a že na paladinku jsem hrál, nebo za paladina jsem hrál poměrně dlouho na jiném. Na, když jsem nehrál na Ofiku, tak jsem hrál na Neofiku a tam jsem hrál dost dlouho za právě paladina a už jsem z toho tak nějaký, už se mi do toho moc nechce, no. Takže tak. Tox Price Prophet má šílené teorie o tomhle toxickém bahnu. Myslí si, že se jedná o pozůstatky gnomů, proto mají moji muži zakázáno na ně útočit. Nicméně zamořené letiště jižně od nás se jen hemží živoucí kontaminací. Jsou tam elementálové složení zkontaminované vody a dalších toxických látek. Pokud to nezačneme řešit, brzy obsadí město. Pomůžeš nám se jich zbavit? Tak jo, budeme zabíjet tady tyhle ty šmejdy, který jsme docela zabíjeli. To mi zase nic nedá, to už asi nedá. Musíme tady čerstvýho zabít. Tak, ty pozabíme. Výborně. Tady máme nějaký další. Ty už mi nic nedají, ten mi taky nic nedá. Tenhle jo. Tenhle ne. Tak, vej. Ale nic z nich nepadá teda. Tak. Bude pátý, šestý, to šlo rychle, paráda. Můžeme rozdat quest. Jaká úleva, díky za tvou pomoc. Doufám, že inženýr Grindspark pracuje na něčem, co vyčistí letiště na dobro. Výborně, co jsme dostali báglík, jsme dostali na nějakej, jasně, šesti. Šestislotový báglík, no, to nám nic nepomůže. Já si koupím ty 16 slotový aspoň. Nějaký, tak, natrénujeme Corruption. Musím na každém. Jo, ono stačí. Ještě, tak to byl quest teda. To jsem trénoval, to mi toho opravdu naučilo hodně. Pětkrát jsem zmáčkl tlačítko. Interesting. Jak bude tvoje moc růst, vrať se ke mně a já tě naučím nová kouzlá techniky. Dobrý, dostali jsme novou kudlu. No, nám je to k ničemu, to je jedno, tak aspoň něco mám, ale mám tu hůl, tu. Tu... Vlastně kouzla už se tady neučej, co u nich, mám takový pocit. Dual Specialization, Glyphy, Talenty, Class Specialization. Kouzla už se naučí, to už se přidává automaticky. No. Mám tu Erlumovou hůl a všechno, tak to. A koupil jsem, myslím, že jsem koupil něco novýho ještě. Z těch, nevím. Už si nepamatuju, už jsem to scháněl před dvoma týdnama asi, ty věci. Uvidíme. Páni, nikdy jsem nečekal, že to bude fungovat na první pokus. Zajímalo by mě, k čemu by se tenhle malý pomocník dal ještě použít. Dobrý, další questík. Byl jsi schopen získat zpět věcí některých ozářených gnomů? Už se nemůžu dočkat, až vyzkouším tuhle novou technologii. Radiace zabila více gnomů, než vůbec můžeme spočítat. Je na čase to změnit. No tak to jsem zvědav, co z toho bude. Si radši stoupnu dál. Teď mě ho neotravuj, dělá experiment. No, zdá se, že to funguje. Ha ha ha.
Oh. Tak já vám děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video, kde se gnomové odpalujou navzájem a my se zase uvidíme příště. Tak čau. Tak to je docela pěkný. A to opravdu složitě na podrací. A můžete ji sledovat kamerou. Jo, výborně, super. Dočíst rozličnou knihu. No, já mám knihomluva. Takže on bude číst knížku.